16. století. Alžběta byla pod hrozným tlakem, aby se vdala a měla děti. Otřásl anglickou monarchií. Bylo to tady, na Windsorském zámku 9. září 1560, kde se Robert Dudley dozvěděl o smrti své ženy. Obrovský skandál. Amy byla zavražděna tak podezřelým způsobem, aby si každý myslel, že vrahem je Robert. Alžběta první, vraždící královna. V úterý ve 20 hodin na CS History.